Čau, vítám vás u našeho nového videa. Já jsem Kryptach a tohle to jsou první minuty Sixko Guru. A my se dneska podíváme na poslední díl Devil May Cry 5. Bombice, já tuhletu celou sérii mám rád, protože je pravda, že to je takový trošičku jako Japanese. Je to trošičku japonský, ale je ta hra hodně poevropštělá. Takovej trouble, jako když hrajeme hry typu Naruto a tak dále. Myslím si, že to je hodně, hodně prostě přizpůsobený tomu evropskému a americkému trhu, aby to nebylo tak moc příliš japonský. Takže samozřejmě s touhletou hrou už jsme se setkali v několika verzích na všech možných konzolích. Fakt prostě těch dílů bylo hodně. Tohleto je díl 5. Je to poslední díl, který si myslím, že bude hodně dobrý, protože graficky vypadá fakt našlapaně. No a my už se díváme na nějaký intro, začátek hry, samozřejmě je to zatím render, ale uvidíme, jak bude hra vypadat sama samotná. Co se týká toho renderu, tak to vypadá naprosto fantasticky. Fakt graficky je to nádherně udělaný. Myslím si, že ta hra nebude o nic horší, takže po té grafické stránce tomu dávám velkou šanci, že by to mohlo být moc pěkný. Uvidíme, no tak jako ten render je prostě pecka. Ale to víme, že tyhle asijské společnosti, jako je Capcom, Namco a tak dále, tak prostě tyhle animace umějí dělat velice dobře. Tak, jinak ten díl je hodně specifický v jedné věci, a sice to, že vy v podstatě uvidíte v té hře všechny ty postavy, které byly v těch předešlých dílech, nebo respektive skoro všechny ty hlavní hrdiny, rozhodně všechno. Tak, tady máme Danteho, bude tam Nero, bude tam Véčko, prostě jako fakt těch postav tam bude, a už je tady i Nero, výborně, teď to říkám. Tak, my začínáme někde v nějakém pekle, či co? Asi jo, že by hned jako první boss na nás vlítnul, jo. A ví, už je tam The Mysterious One. Výborně, super, jako ta grafika je fakt jako famózní. Tohle vypadá moc hezky, jestli takhle bude vypadat hra, tak to bude pecka. My se samozřejmě podíváme zase na všechno kolem grafiky, kolem soundu a tak dále, takže to projedeme komplet, sakum prdum, všechno zase. Tak, já ještě stále nehraju teda, ještě pořád je to o videu. Tak a jdem na něj asi teda. Tak, zase loading, klasika, OK. Co se týká těch loadingů, tak to není nic hroznýho. Docela to frčí, takže super. Tak, už se budeme dostávat do hry. Tak, jsme zpátky. Já už hraju teda. Tohle už jsem já. Je to teda popravdě trošičku tmavý, ale co asi bych mohl čekat v pekle, že jo? Tak, jdeme na to, kámo. Jdeme na to. Wow. Jako prostředí je úchvatný. Co se týká pohybu toho charakteru toho panáčka, tak je to super. A? Nápovědy, jasně, my víme, jak se skáče, to je v pohodě, tak nahoru. Tyjo, vypadá to úchvatně, jako fakt graficky je to moc pěkný. Tak, první nepřítel, fuj, no tak to je humus. Ty krávo, Empusa. Tak pojď ty démone. Jdem na ně, rovnou rozsekám. Jasně, to nám zabrání cestu pryč, takže nemůžeme utíct z boje, ale to je klasika, to je vždycky v Dantem, tak pojďme jde. Tak, milý attack, Y, range attack, X-cam, red orby, zase sbíráme, klasika, je to prostě Devil May Cry. Tak další pana holení, pojď, střílečka, jasně, RBčkem, přidržením RB, přímo mířím, můžu přepínat mezi hráčema, takže fakt je to easy.
kombinaci potom s těma dle atakama je to prostě bomba. Joho, slušná bombice. Výborně, můžeme jít dál. To je taková seznamovačka samozřejmě, pak těch nepřátel tam bude víc a bude to velká rubačka, takže určitě bych se nebal, že to bude nudný. V těchto těch hrách tohohle typu je to vždycky opravdu o tom zabít co nejvíc nepřátel a je to rubačka, rubačka, rubačka. Tak, zase další videosekvence. Další humusák, výborně, ještě tenhle ten green, green Empusa. Tak jo. Oživovač mrtvých. Takže toho sejmout první. Green Empusa, Airborne Devil. Lítací ďábel, tak pojď kamaráde. Jasně, jasně, jasně. RBčko, LS, back a Y a držet X, OK. Tak jdem na to. Tebe odstraním, kamaráde. Výborně. Super, je po něm. Tyjo, nepřátelé vypadají fakt famózně. Tyjo, moc hezký. Fakt to vypadá skvěle. Tak, kdo je další? Na, další zelenáč, pojď sem. Fua. OK, tak to bylo rychlý. Jsem taky docela zvědavý potom, až se dostaneme odsaď. Až se dostaneme do normálního města, jak to bude vypadat, ale... Mazec. Taky by mě zajímalo, jako kdy dostane zpátky teda svoji ruku. Nevím, proč ji teďka nemá. Svoji robotickou ruku, ale OK. Dobrý, tak jdeme nahoru. Vstoupáme pořád někam nahoru. The DMC crew. Ta bouchačka zatím teda nemá moc velkou sílu, ale to se časem samozřejmě zlepší. Nějakýma upgradema. Takže to je v pohodě. Tak, odbíráme orby, táhní. Tohle taky sejmout. Wow. To střílení ve vzduchu to je pecké, jak ho ta zpětná ráže prostě udržuje v tom vzduchu, to je super. Klasika, no. Tak, tady jsem všechno pozbíral, co je tohle? Dává mi to něco? Asi ne. Nic mi z toho nevypadlo, zkusím ještě tohle. Ne. Nic, je to jenom hnusojit. Fuj, jenom blitky v kokonu. Nic víc tam není, kašlu na to. Jdem. Ty kráso. Tady dolů? Jep. A hele, ten už do něj rube. Jasně, my tudy mám. OK, tak jdem. Už běžím kámo na pomoc, už běžím, běžím, běžím. Tak, nahoru. Za pekelníkem. DMC crew. To je slušný. Au. Dante dostal ťavku. Triš. Ty jsou tam všichni naskládaný na zemi. Tak počkejte na mě, já to zachráním. Tak Nero, jdeme na to. Ty krávo, co to je? To asi bejš. On je tam nějaký rozplizlej. Jackass. Ty vole, kouknu se do zrcadla, co máš s držkou. Nastartuj to, pojď. Dělej. Pojď. Yes. Máme nastartováno, super. A jdem do toho. Tak, do čeho máme střílet? Tadyhle do... Jo, oho, ou, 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 ou. Tohle to pryč, jau, co je jako? Bacha, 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 bacha. Ty krávo, jak mě zpomalil, to je hustý. Dělej, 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 úskok, au. Ne nahoru, ale dolů asi. Dolů, jap.
Tak musím střílet do toho bacha. Na ty hovňáky. Zase. A. Dobrý, jsem zpomalený, už nejsem. Ty vole, o mě sejme jako jo. Mně už moc nezbývá teda. Aha. Dělej. Bacha. Ty vole, laser. Sejmu mě? Nebo já jo, teď nevím. Oh. Aha. On mě asi měl sejmout. Tak jsme dostali přes držku všichni. Tak to bude asi trouble. Ne, to vypadá, že to tak má být, takže jako asi v pohodě. Jinak co se týká zvuku, tak jako pecka. Super, jako hudba, naprosto vynikající, luxus. K tomu ty démonické zvuky, jako fakt moc dobrý. Ty vole, to není nějaký starý, ne? A nebo jsem ho já dlouho neviděl. Wow. Ty krávo, jako evolve. Tak pojď. Já tady nic nedělám, jenom čumím. Aha. On nás tam asi nechá. OK. Jo. Tak pryč. Budeme pokračovat asi někde jinde, řekl bych. Takže zdráčka. Dělej. Pojď. Au, ty vole, tam nechal ruku, ne? Ty krávo. Takže je po něm, jo, hned ze začátku hry, to asi ne. Se mi nezdá. Jdeme. Tak jako co se týká úvodního seznámení s tou hrou v úvodní sekvence, tak jako super. Když bude takhle hra šlapat celou dobu, tak to bude pecka. Ty krávo, ten vypadá. No. A je po něm, jo? Ty vole. Tak teď nevím. Ty vole, ten je nějaký starý, ne? Hustý. Tak myslím, že to bude náš hlavní nepřítel, proti kterému půjdeme celou hru. Vypadá to tak? Co bude dál? Nic? To ukončilo, vyplo. Ne, běží dál. Tak, to jsme my, super. Jo. Tyjo, ty animace fakt jsou moc pěkný, jako. To musím uznat. No, kámo, Dante ten tam zůstal. A on se určitě vrátí. Aha. Ty krásu. Hustý. Tak to je slušný, jako slušně se je tam dává, ten klacek. No. Jdeme. Tak teďka asi nic nezmůžem, takže bych řekl, že to tak je. Tohle to bude hlavní boss, proti kterým budeme bojovat. Vypadá to tak? Takovýhle mrňous. To je slušný. Tak teď jsme dostali slušnou nakládačku, takže... Tak, to by bylo konec asi nějakýho prologu. Výborně, super. Tak C, to není nic moc. Ačko by bylo lepší, protože to je přesně to asijský oceňování vždycky za ten level A, B, C a plus a já nevím co všechno. Takže my jsme dostali Cčko, to znamená nic moc, ale OK. Tak, tady nám začíná hra, takže samozřejmě hru vyrobil Capcom, stejně jako v ostatních všech pět dílů, včetně všech DLC a já nevím čeho všeho. Takže to už je ostřílený frajer, oni přesně vědí, jak to mají udělat. Licence na to vlastně velmi dlouho, takže paráda.
Tak, 15. jun, one month later. O měsíc později, jo. To jsme ho nechali jako žít měsíc, to za ten měsíc v tom městě nic víc neudělal, co mi nezdá. Niko. Parťačka Nera. Super. Jako fakt to vypadá famozně, tohle to je, celý to má nádech prostě capcomáckých her, stejně jako je Resident Evil a všechny hry, které oni vydávají podobnej. Prostě je to dělaný na stejný designový bázi, takže fakt ty hry můžou připomínat prostě jedna druhou, i když žánrově samozřejmě se jedná úplně o jinou hru. Ale je tam ten nádech, to je super. To mě hrozně baví, mě se to líbí, takže já jsem s tím vždycky spokojený. A Devil May Cry, to je srdcovka, to je prostě věc, kterou jsem hrál na generacích před Wankem, takže rozhodně paráda. Tak, řekl bych, že budeme mít asi nějakou bitku a buď to budeme jenom čumět, anebo budeme bojovat, ale asi budeme jenom čumět. Jak to tak vypadá, já jsem si zatím teda moc neškrt, kromě tam toho boje na začátku, v podstatě jsem si zatím moc neškrt, ale je to začátek hry, tak OK. Ale pusťte mě tam. No, tak nic, asi. Ty krávo, hustý. Ty vole, jak to po něj típla, ten mazec. Ule. To by mě zajímalo, kdo to pak bude mít v autu. Krás. Prý jo. Cože? Ty vole. A už to jede. Mazec. Jo, oni tam v tom jedou titulky, tak to je hustý. To je dobře udělaný. Ule. Ty krása, ta značka, ale. Tepecka. A on už tu robotickou ruku tam má, ne? Já mám trošku pocit, že jo, když na to koukám. Shoji Kawamori. Asi. Movie producer. Art director. Koki. Koki to direktoval. Tatsuya Yoshikawa. Design. Wow, two bullets. Pecka. To je fakt hezký tohle, no. Scénář. To je jak film, tyhle. To je super. No, tohle to mají promakaný, to je fakt hezký, jako. To mluví direktor další, jako on jich tam bylo víc, jo, na tom. Tak to bych řekl, že tam v těch filmečků v té hře jako bude požehnaně, jako jestli tam je tolik direktorů, na tolik movies, tak jako tu krávu, jak tam skáče zpátky. OK. Tak jo, no. Paráda, takže to bychom rozmastili, ani jsem nepotřeboval nic zmáčknout, takže jako doufám, že ta hra není self-playing, jako že by to hrála sama. Ale ne. Tak on jí připálí, ty vole, teďka dělá fóry, jak to smrdí, jo. Tak jo. Super, kluci. Hele, nádhera, Capcom, paráda, ale už bych si zahrál. Devil May Cry. Aha, ta pětka zatím nalepená, to je super. OK. Tak, to by bylo intro, to by bylo představení té hry, což teda bylo velmi netradiční, nevšední. A můžu vám říct teda, že jsem ani neměl potřebu to nějakým způsobem urychlovat, přepínat. Fakt to bylo hezký. Ale teď se musím už jako pustit do nějakého hraní, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Tak, dobře, další video s hnusákama, OK. Ale já myslím, že v odsaď už půjdeme. Tak, 15 June, 5 hodin 02 ráno, OK. So what's going on? Ty krávo. Ty vole. Frérka ho vzala autem, až se mu rozsvítila prdel na červeno. Pustý. Tak už jsem tady, baby. Jdem na to.
si píš. Ale neboj se. Vždyť ti říkala, že zabijím démony, ty vole, buď v klidu, kamaráde. A je to tady. No jo. Ty král. No jako super, ale jako já to chci hrát teda. Pojďme. Co je? Jo. A jdem na to. Loading, OK. Takže ještě na to nejdem. Počkáme si na loading a jdeme vraždit. Jdeme killit. Kill motherfucker. Super. Tak, Bčko. Bčko je ručička, OK. Hold je nabití ručičky, dobrý. Tak jdem na to, ty vole, jak to jiskří, kurva. Pojď. Ach. Jo, ty vole, ručička jako slušně nabíjí. Mhm. Prd ho. Ty kráso. Kolotoč. Pank. No to je dobrý jako, ale tohle to chci hrát já jako. Aha. To čumíš, viď? Já taky jenom čumím. Tyvo, ty vlasy. Ten mazec. Ježiš, ta je rozjařená. Hm? No, ručička, na hovno. Blbě udělaná. Fuj. A nová. A jde se na to. Kolik těch ručiček je to tak mám jako? Uvidíme. Tak, RB plus B. Je to lano. Potom LBčko, jasně, jako breakaway, OK. Tak, na dálku to teda nefunguje, musím jít blíž, jasně, přícuc. A nazdar. Dobře. Ty krása, ono to dejí ve vzduchu, jo. Dobrý, takže kombinace meče, pistole a k tomu přícuci. Aha, OK, no problem. Tak pořádně je mastí, ty vole, já jsem ho chtěl přitáhnout a on byl zrovna mrtvej. No nevadí, to všechno? Tak jdem dál. Prostředí super. Vypadá to moc hezky, co jsme našli? Jo. Takže ještě budeme hledat náhradní díly, dobře. Tak to bude poschovávaný takhle přesně, tady nějaký orb zelený. Green orb. Jasně, na recover. Červený orb, ten jasný. A co pak to tamhle je? K tomu nejdu, to mě ťafne. Oh. What the fuck, co to bylo? Táhni. Zastřelit. Ty vole, jsem nebezpečně blízko. Dobrý. No, v pořádku. Tak, prostředí teda ničit moc nejde, ale ono se tak jako zachvěje, ale že bych ho nějak úplně rozrasil, tak to ne. Tak, tebe useknu, teda když to uvidím, jo, už je dead. Tak, tam jsem nechal ten červený orb, ten si rozhodně vemu. A, cesta. Výborně, ty vole. Ty vole, už mě chtěl šnipnout. Šmejt jeden. Tady už nic není, ne? Tam vyskočit, jo, jde. Ty kráso. To je slušný masakr. No, tak jako v dálce nic moc není, ale to asi není potřeba. Tak, půjdem dolů. Ty vole, další movie, jako jo. Aktivní mě moc teda nenechá, jako Capcom. Ha! Red Empusa. To je ten borec, co ho frajerka srazila tím autem, jak tam dala tu skočku. Tak jdeme. Tak dolů, jo? Jo, super, už hraju. To mám jako se skočit, jo. A, jo, dobrý. Tak, tady nic. Jo, hele, tamhle je něco. Jo, to je ten červeňák. Pojď sem, kámo. Pojď sem. Ty, moc se mu nechce. Dej mu pořádně.
Tyvo, co je? Pojď sem. Tyvo, jak se trhá. To je šmejt mrňavej. No jo, už jsou tady ostatní kámoši. A už jde, hele. Pořádně, jap, a mám tě. Pojď sem. Rozsekat. Tak, tohle je moc daleko, no. Nevadí, ustřílíme ho. Tebe taky se střelím. Tyvo, ono to moc nejde, ale. Tak si vyskočím k tobě, pojď, tak. Výborně. Tak, tady asi už nic není, ne. Jinak, jak jsem viděl tam to sbírání, tak samozřejmě jsou tam věci, které můžete sbírat. Já jsem našel jednu ze tří, tamhle vidím nahoře vlevo blikat nějakou další, takže to rozhodně vemu. Takže to sbírání tam je a vůbec bych se nedivil, kdyby za to pak byl achievement. Takže sbírat, hledat, nenechávat ty věci tam. Tam nějaký něco, co to je, to se dá, nedá, ne. A, red orb. Takže určitě to sbírejte a myslím si, že rozhodně to zavání tím, že další jedna ze tří, jako jo. Aha, tak doufám, že jsem nikde žádnou nenechal. Rozhodně to zavání pak dalšíma upgradema, takže typo, fuo. Takže rozhodně to sbírat. Tamhle na tom balkoně vpravo tam bude jaký něco, že jo? Já to radši obejdu, abych neslí dolů. Tak tu šmejde. Tady je. Ještě mě naštěstí neklovnul. No hele, je tam. Red orb. Jinak nic. Nope. Jinak nic. Tak dál. Kde je ten šmejt klacek? Tady. Pojď. Sekni ho. A další. Čekaj, když se jich zbavíme. Ty, on ještě žije, jo. Tak, tu máš. Výborně, OK. Tak, tohle si vemu taky. Aha. Wow. Tak, co to je, cože to je? Olifot Roots? Olifot Roots? To ty vole! To si děláš prdel. A ty vole, už to nahodil. Pecka. A jdem na to, tak tadyhle Olifota Olího trošku zmasakrujem. Nastartuj to. Yes, ty vole, to žhaví. Dun, dun, dun. To je super. To bych si chtěl zkusit. Tak, jasně, LTčko, OK, tak jdem na to. Tak pojď do tohohle asi co, fuj, tyba, co to je, zahnus. RB, LS, jasně, úskoky, oni mě budou masakrovat asi co. Jo, už mě ďobnul. Tyba, tady budu střílet do něj, takhle to udělám, protože jinak tady budu střílet do něj půl hodiny. Au. Tamhle mám zelený orb, když tak, když budu potřebovat, ale zatím dobrý. Já se vyhýbávám, super. Už bude dole. Jo. Oh, ty vole, to mě nabral. Krávo. Dělej, rozsekej ho. A já mám ještě dost života, takže dobrý. Ha. Uskočil se. To si vemu. A jedem. Jako ty pistole nemají moc velký záběr teda, ale rozhodně mečem lepší. Tak a řekni papa. Ty vole, ještě ne, jo. Tak tě vemu na dálku. Yeah. Super. Boss is dead. Paráda. Mission 01. Jo, zabil jsem všechny enemies v první misi. Super. Takže to je asi konečná první mise. Yep. Je to tak. Tak uvidíme, co bude dál. No, jinak musím říct, že tenhle díl se mi hodně líbí. To ovládání je velmi intuitivní, fakt se to dobře ovládá. Hraje se to fakt parádně, takže za mě rozhodně tohle to je suprový. Jinak nevím, co bych té hře vytknul, jako líbí se mi to, ten, kdo je fanoušek Devil May Cry, tak tenhle ten díl se mu rozhodně bude líbit. Takže za mě rozhodně super pokračování. Hele, nohy.
Za mě rozhodně super pokračování, vypadá to fantasticky, hraje se to fantasticky, na Xbox One X to samozřejmě ta hra běží ve 4K, takže včetně HDRka, takže to je pak samozřejmě trošičku jako úplně jiný, fakt to vypadá pak famózně, takže rozhodně doporučuju to hrát ve 4K, když máte tu možnost s HDRkem, je to fakt fantastický. Co se týká toho příběhu, hra by měla být na nějakých zhruba 15-16 hodin, takže záleží asi na tom, jak se s tím budete mazlit a co všechno budete hledat. Nicméně ten hrací čas je velmi standardní. Za mě super díl, jako rozhodně si to zahraju rád, dohraju to, protože pro mě ta hra je srdcovka, Capcom tyhle hry fakt jako umí dobře dělat, takže super. Ode mě to je asi pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, mějte se fajn a my se uvidíme zase u nějaký další gamesy. Čau.